Nazdar, já jsem Volňas a vítám vás u dalšího videa. A dneska to nebude ani tak moc jakoby hra stáhnutá, ale bude to Google Feud. Možná jestli se díváte na nějaké zahraniční youtubery, tak už jste to viděli. Nevím, jestli to ještě nějaký Čech natáčel, určitě jo, ale nedíval jsem se. A u tohoto videa bude jedna taková novinka. Musíte se na ní psychicky připravit. Takže připravte se psychicky. Už jste psychicky připraveni? Jo, doufám, že jo. Jestli ano, tak můžu to zapnout? OK. Ahoj. V tom, no jakoby teď už hodinky moje. Teď už budu natáčet furt možná s mobilem přidělaným selfie tyči přilepené k druhému monitoru. A dneska právě hraju ten Google Feud. Kdo by nevěděl, je to hra, kde tady máme culture, people, names, questions. A když, já vám to ukážu na zadě. Dáme třeba people. A tady se vám objeví nějaká otázka. A toto je how to make, jak udělat. A to vám vždycky nabídne nějakou frázi, kterou, když vy byste napsali nahoru do vyhledávání Google, normálně když napíšete Google a napíšete how to make a, tak vám to vždycky nabízí nějaké možnosti. A my právě musíme uhádnout, jaké možnosti nám to dá. Takže how to make a... Co chcete vědět, jak se dělá? Ne, video tam není. How to make... cake? Dort? Ne. To by lidi mohli se ptát. Jak udělat... dveře? Ne. Jak udělat... shit? Já nevím. Jak udělat... Nic nenapadá vůbec shit. Co tam bylo na prvním... Proč se mi nic neukázalo? Book? What? Počkat, mě tam... No, teď se mi tam ukázaly správné odpovědi a předtím se mi to neukázalo. Dobře, next round. Tak jo. Takže dáme znova people. This game is... To si pamatuju. So essay. Někdo chtěl asi napsat so easy, ale... Předtím to bylo na prvním místě. This game is... Když so easy, tak hard. Ne, tak ne. Dobře. This game is so... ne, so... This game is Minecraft! Ne, taky ne. This game is... Co to je za hru? Google Feud. Taky ne, dobře. Bullshit, no taky možné. Pointless, impossible, Japanony. Japanony. Aha, ok, supposed to be scary. Tak jo, dáme zase people. No, jsme dal. No, how to draw a horse. Oh, how to draw a dog. Na prvním místě. Tak se to dělá. Cat. Bird. Ne, tak ne. Co chcete vědět, jak se kreslí? Co jste kreslili malí a chtěli jste vědět, jak se to dělá? Face. Oh shit. How to draw a human? Ne? Dobře. Tak person. Ještě by to chtělo tu desítku a máme takovou krásnou. Co ještě? How to draw a house? Taky jste vždycky kreslit domeček. A ne, to je blbost, How to draw a... Nějaké zvíře. Slon.
Já tomu věřím. Ne, tak nevěřím. Dobře. Kytku, draka, nos, strom, vlka. Kdo by chtěl vidět, jak se kreslí strom? Prostě máte... OK. OK. Tak si dáme tentokrát questions. Should I start... Měl bych začít myslet. Ne, tak ne. Měl bych začít... Ne. Should I start? Cvičit. Ne, tak taky ne. Should I start? Více by se dělal should I stop. To vím hodně. Should I start? Počkej, já jsem předtím napsal... Jo, to jsem napsal dobře. Měl bych začít... Nic. Ne, tak tež ne. Blog. Business. Měl bych začít pít kafe. Měl bych začít YouTube channel. Já už to mám asi... To bude za nějakou dobu rok. Yeah. Ne, už to byl rok, myslím. Jo, už to byl rok. Už to byl rok, teď někdy nedávno. Měl bych začít kouřit. Spíš měl bych... Přestat OK. Dobře. Dobře. Dáme další questions. Can you eat? Co můžeme jíst? Grass? Ne. Dobře. Can you eat? Kamera. Can you eat? Zvíře se jménem Steve to nebylo. Škoda. Já nevím. Mě nic nenapadá. Karp. Mango. Kdo by žral? Can you eat meat? Trávu? Jako... Jo, to jde. Proč? Next round. Dáme jména. Já tam budu znát absolutní hovno, protože tam budou nějaké rasl. Hovnovým. Neznám žádného zasraného rasla. Bruce. Máme první místo jak sviň? Co? Bruce Willis, že není na prvním místě? Vy znáte nějakého jiného? Vy... Já vím, že to je jako z Batmana, ale... Bruce... Vždyť Bruce Willis, a co je na prvním místě, mi teda řekněte. Vždyť Bruce Willis, to je hned první jméno, co mě napadne, když slyším jméno Bruce. Já žádného jiného Bruce neznám. Genre. Bruce Lee. Já jsem takovej kár. Bruce Banner. Bruce Banner, počkat, ten je z čeho? Banner. Mně to něco říká. Ještě dáme další jména. Donald. Konečně nějaké první jméno. Adel nevím. Trump. Vážně. Trump. Trump junior. Trump jeho ženská. Trump děti. Trump, jak mluví jeho děti. Speech. Trump Twitter. Trump junior. What the fuck. A jak mluví jeho ženská. 8. Ne, dokonce Trump News. 9 věcí z toho je o Trumpovi. Srát, dáme si kulturu. Nevím, co to je. Kale is... Já nevím, co to je kale. Počkat. Mi vypomůže. Co to je kale? Povězte mi, co to je kale. Wow, rychlost mého internetu. Booster ignition and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions beyond.
Hej, vy teď vidíte jenom tu bílou obrazovku, ale už to bude, věřte mi. No vidíte, už to je. Jak to bylo kale, že? Kapusta. OK. Kapusta is zdravá. OK. Kapusta je zelenina. Taky ne, dobře. Kapusta je... Jako mě kapusta celkem chutná, já pro ní nic nemám, ale... Good for what? Je hybrid. Proč měla být kapusta hybrid? Kapusta je prostě kapusta. Nebo to je něco jako mini salát? Nechápu. Dáme si další people. Dokud nedosáhneme 100, tak odtud neodcházím. My friends are all... Cool. Ne, tak ne. Douchebags to taky není. Ne, tak. My friends are all... Ten, kdo to vyhledával, tak to je asi smutný člověk. Mrtvý. My friends are all... Ne. Moji kamarádi jsou všichni ženatí. Fake. To mě mohla pan losers. Getting married. Gone busy. Dead and... Proč by vaši kamarádi všichni byli mrtví? Nesnáším, když... Když mluvíš. To by tam mohlo být. Nesnáším, když... Nesnáším, když žiješ. Taky ne. Tak nesnáším, když... Já nevím. Nesnáším, když jdeš ven. Nesnáším, když odejdeš. Nesnáším, když pracuješ modrou. Nesnáším, když... Dáme si další jména. Ryan. Neznám. Reynolds. OK. Dáme si otázky. Co tu máte? Does Canada have... Druhé místo. Státy, protože víte jak? Amerika, USA myslím, ona je strašně velká, má tam 52 myslím států a Kanada je úplně stejně velká, asi nějak, no možná trošku víc, asi jo, trošku víc bude. A má státy nebo ne? Does Canada have... Mají prezidenta. Nice. Queen. Královnu. Nice. King? Ne, tak ne. Mě už nic nenapadá. Jestli Kanada má... Co by mohla mít Kanada, co by nemusela mít? Já nevím. Co tam je? Armádu. Každý stát má armádu. Freedom of speech. Jo. Death penalty. Trest smrti. Nukleární zbraně. To už jsem viděl. Jo. Ještě 6000. Tak co si dáme? Něco těžkého. Names. Betty. Jdete do prdele s těma jménama anglickýma zasedenýma, co neznám. OK, pokračujeme dál. Dáme si people. What is the next number?
Tak ne. Co je další? Autobus? Tramvaj? Ne. Tak dobře. Co je další úplněk? Jaký je další Pokémon Go update? Otázky. Je někdo opouští někdo další Family? Shit, spadla mi nějaká řasa. Opouští někdo další House? Ne. Jo, počkej, já jsem nic nenapsal. Tak znova. Tak taky to tam nebylo. NCI. Co to je NCI? Jestli mě to něco říká. Hamilton. EU. Jo, Česká republika, ne? No. Next. Dáme si kulturu. Prostě kultura, chápete? Indiana Jones and... Já nevím, jak se to píše v angličtině, já znám jenom české názvy, ale snad? Ne, tak to bylo asi jinak. Protože vím, že to bylo křišťálová lebka. Indiana Jones and... Chrám zkázy. Vydržte. Chrám je templ. A zkáza je dům. Máme přestavku. Jau! Indiana Jones and... Křížová výprava. Já nevím vůbec, jak se to píše všechno v angličtině. Já znám Kingdom of the Crystal. Co? Kingdom... V češtině to bylo jenom prostě Indiana Jones a křišťálová lebka, to nebylo žádný Kingdom of Crystals. Tak ale to mi mohli uznat, to Crystal School. Tam se ještě jedno kolo. Dáme poslední jména. Nějaké jméno musíme uhádnout ještě. Peter. Si vzpomínám teď jenom na Harryho Pottera. Peter Pettigrew. Počkej, jak se to píše? Peter. Já nevím, jak se to vůbec píše. Peter Parker. Kdybychom dali první místo, tak to bylo luxusní. Co? Batmana tam máte a Spidermana ne, jo? Ne, prostě s takovou nehraju. Peter... Fuck that. Peter Pan... OK. Peter Griffin! To mě mohlo napadnout. Další jména. Já chci uhádnout nějaké jméno. Proč to vždycky tak dlouho načítám, mě to takhle nikdy nedělalo. Je to, ne? Klikl jsem. No, neznám žádnou zasranou Charlie, to je jak debilní americké jméno. Names. Natáčím 18 minut, 53, 4, 5. Patrick. Já neznám žádného Patrika. Teď si vzpomenu, jak vidím Patrick Star. No, naštěstí neznám žádného Patrika z těchto jména. Teď to dám, já si věřím. Jason. Ne, 7. místo, jako to mohlo být výš. Jason. Netuším. Jason, kterého známe s tehtem. Kurýr, Jason Bourne. Tak toho teď znám. A to je prosím vás co? To je prosím vás co? Jason Bateman. To má být jako Jason What? To je jako jméno? Počkat. Filmy. To je nějaký režisér? Nebo herec?
OK. Já myslím, že to bylo pro dnešek dost. Google Feud 20 minut, to je, myslím si, že víc než dost. Já doufám, že se vám video líbilo, jestli vám dejte like a odběr, já se s vámi loučím a u další takové retardované hry. Često.